Takže s lidmi už jsme u koní, Matěj tady se mnou, tady je Onouš, který má všude kudlačky po včerejšku. To nemůžu si vybrat horší cestu. No a zpátky už je to lepší samozřejmě. A tady je Marude, který nám včera už zdrhnul. My jsme byli s koníkama venku, na jízdárně, máte ještě zajímá. A pan Dav se rozhodl, že prostě půjde a šel. No, jak vidíte, tak je to mnohem, mnohem lepší. Marti, pustíš na trávu na chvíli, než vyházíme. Je to mnohem, mnohem lepší. Dafik už na té noze stojí. A snad už to bude i lepší. Jenom dneska dobral teda pátou stříkačku. Víc jich nedostal. A ještě dva dny bude v takovém klidovém režimu. Emina tam skáče. Takže dva dny ještě bude v takovém klidovém režimu. Ale jak vidíte, tak už aj pokluše je mnohem, mnohem lepší. Ebiši, nech je. Ebina dneska jde poprvý s náma ven na vycházku. Tak jsem zvědavá, jaká bude. Já se teda na hlavu vezmu opět S-Jama, abych to nemusela natáčet na telefon. No a takže z Dafíkovi je líp, je to pátý den dneska, jak vidíte, tak už na to normálně došlapuje. Tady teda prší teďka, což je úplně děs. Protože jsme chtěli jít jezdit, chvilku budeme se počkat, než přestane pršet, ale aspoň půjdeme vyházet v hnoje. Oni toho mají docela dost, pánové, zase jít. To viděl, protože ji nechávám tu bolu. Že? Já to mám tu pláštěnku. No. A já nevím, takže jsou. Já nevím, jestli vás teda Marťu prej bolí dupa. Mě se vaším Velikonoce. Mně ne, ke mně došly asi 3 lidi, takže já jsem OK. Ke mně asi 30. Matě prý bude mít jelita i na ledvinách. Jo, protože oni nevím, kde je zadek, oni mě máte tady. A my máme teda pro kluky bajíčko. Takže z veškerý hejtři si můžete odpustit svoje narážky na vajíčka, protože vajíčka jsou pro koně, můžou se normálně dávat. Vajíčka totiž obsahují skuřápku čerstvou, ne, skuřápku nasušit, rozdrtit a potom to můžete dát jako doplněk stravy, protože vajíčka, nebo skuřápka z vajíček je čistá, cože? Jo, čistý vápník, který je dobrý koním na kosti, klouby a podobně, to už jsem mohla začít dávat Dafovi. Mm-hmm. Ale ne, že tam jako rozdrtíte 10 skořápek a narvete toho plnej kybl, jo, jako v malém množství. Samozřejmě všechno v malém množství. Bavíme se o malém množství. Vajíčko čerstvé by se mělo dát jednou za týden. To samé i psům, jo, psům taky prospívá vajíčko. Toti, mají potom lesklejší srst, hezčí. Myslím, že to ještě jednou, tak Ebina je docela pěkná. Ebi! Protože Ebina dostává jednou denně vajíčko, teda jednou týdně vajíčko. Sedni. Set. Tak, šikovna. A má takovou lesklejší, hezčí, jako srst. U koní to je to stejný, prostě na srst, je to bílkovina. Ebi, nech mi ten kůl, ona se mi snaží sundat ten kůl, furt už očerejška, koukejte. Nesundáš to špatně. Hele, my jsme to tam pevně dali, jako dívej, jo, pevně. Klacík, hoďte mi klacík, ten pes je úplný rapl. Může dělat řeku ohryže. Ona jo, ohryže. Půjdu radši ale hodit nějaký hezký klaciček. To je fakt pošik pes. Takže z vajíčko jedno klepnout, normálně čerstvý, do žrádla jednou týdně není problém. Pokud s tím máte někdo problém, opět se tady budou objevovat. Ebino! Ebino, ne! Nech to! Fuj to! Mazej! Ona mi to úplně rostla. Ničila, běž ty tele! Ona totiž úplně, ona je hrozný štěpkovač, ona musí štěpkovat furt něco. To je hyperaktivista. Takže jednou týdně tomu koni to vajíčko můžete hodit. Jestli tady budou zase zprávy pod tím videem typu Ježišmarja, vajíčko se koním nedává, tak prosím pište na střední škole do všech knížek, že se opravdu vajíčko koním nedává a neřešte to se mnou, protože mě prostě učili, že vajíčko je pro koně prospěšný. A tím tady to vajíčkovou, samozřejmě čerstvý vajíčko, neuvařený, ale čerstvý a malé množství, vždycky se bavíme o všem, malé množství, to samý
z kořápky v malé množství, než tomu tam nahážete 10 litrů. A my jdeme teda něco dělat, aby jsme mohli jít ven. A tady je Ebina, to je trošku pošuch pes. Kdyby tam to je vyplý, takže se to může. Ale ona do toho už vletěla několikrát. Ale když by to spadla plně na ty přední vůzky. No, tak jo, tak se tím mějte krásně. Tam koníčky pojedeme. Kam pojedeme? Do Dupiny. Do Dupiny, ano. Vy namokne, koně moknou. Prší, prší. Tady jsou kolečka s hnojem, ty byste náhodou nikdy neviděli kolečka s hnojem. Wow. Opravdu házíme hnoj. Ne, máme tady otroky, jenom dneska mají volno. Jsou sládky, tak mají všichni volno, takže se tady makáme my. Ebiš. Furt prší, nebo už začalo spíš zase pršet. Pan Marot tady stojí před boxem. Já mám tady moje výroba deky, to je nic moc, ale ještě tady našiju si suchý zip. A zase tady teda má deku schne. Vedle je on mý. Se svou úžasnou modrou dekou a schne. A se nám sem dá feště. Tak je dobrý, nepotřebujeme tři boxy. Marťa mě vyhání, jdu do svého virtuálního boxu. Náš box s Oneškem. Ale on je bude mi největší box, kamo. Jsem se totiž vědou jako tři koně, bez problému. Takže začneme asi pomalu čistit a uvidíme, jestli přestane aspoň pršet, že, Dafy? No boj, ty půjdeš do boxíku, budeš hezky odpočívat. No, už taky nechce ven, jak vidíte. Prostě prší. A jediný, kdo je venku a má rád déšť, tak je Ebina. Zůstady zkoumá deštník a já se jdu teda podívat pod moji úžasnou deku. A jo, už uschl. Docela, nevím. Dafy, že Zeus už je suchej. Dafy, drž, dík. On má ještě neuschl asi. A jdu teda čistit. No, nyní. Thank you.
Tady je Zain. Tady pojď. A já nevím, co se totiž natočilo, protože se mi vypl S-jump. Ale on je ve vodě. Tady je Zain. Tak, šikovný. Výborně. A co se ponáhle hlavně. Takže jsme ještě Anouška naučíme do vody. Prostě bomba. Nejno, tady. A tady je Ebíš. Řádící ve vodě.